Slavice jsou obcí bohatou na kulturní a folklorní život. Důkazem toho byla beseda u cymbálu, která se těšila hojné účasti. A to jak z řad místních a přespolních účinkujících, tak z řad návštěvníků. Komponovaný program se odehrával na malebném prostranství před slováckou chalupou 1. srpnovou sobotu. Na otázku, proč zdejší ženský pěvecký sbor zvolil právě tento termín, nám odpověděla jeho vedoucí Anička Řezáčová. My tady tu besedu pořádáme už vlastně 20 let a tento termín ho máme pokaždé. Ze začátku jsme to dělávali předhodové zpívání, tak je tady, jak je tady u nás na podloží zvykem. No ale protože naše děti začaly chodit v kroji, zpíváme ve svatováclavském sboru, tak se to už nedalo zvládat. A protože máme 3 Aničky v našem sboru, tak máme vlastně anenské zpívání. A tento termín už máme několik let. Zveme vždycky jiné soubory, protože naši diváci jsou tady dost nároční a taky, aby viděli, vždycky se snažíme z jiných regionů. Dneska tady máme Čejkovice, ty jsou vlastně Hanácké Slovácko, pak tady máme Lanžot, to je, se říká, že srdce Slovácka, a Šardice. To máme ženské a mužské sbory a jinak máme tady svoje rodáky, solisty, kde máme jako dua, sóla, ženské, mužské, smíšené. Když se k vám podívám, podívám i rádi. Když se k vám podívám, podívám i rádi. Na besedu u cymbálu se hosté mohou těšit každý druhý rok. Tu letošní doprovázela cymbálová muzika Stupava. My tady máme velice moc kultury a aby se všichni dostali na řadu, tak jednou za 2 roky máme tady tuto besedu u cymbálu, ale my jsme za to rádi. Nám to tak stačí. Kdo dnešní večerem provází? Paní Helenka Kloubusová, je to naše členka našeho sboru a dělala to předtím její maminka a ona to vlastně tu štafetu po ní přebrala. Kromě hudebních těles publikum pobavil také program místního ochotnického divadla pod vedením Markéty Malánikové. Ta soubor řídí už 20 let a toto řemeslo podědila po svém stařečkovi. Hosté zhlédli zábavnou scénu inspirovanou vesnickým životem. Je nám to blízké, jakože, a když je to tady beseda u cymbálu, je to folklorní záležitost, tak jako jsme to cílili tady na ten folklor a na vlastně vesnický život, jak to tady probíhalo a probíhá. Já se zeptám, jak dlouho vedete místní ochotníky? 20 let. Já vlastně převzala jsem to povem stařečkovi, který režíroval celý život, ale režíroval a já vlastně letos, nebo loni, to bylo 20 let. A kam jste si vy dva vyrazili? To, jdem do budy, jdeme to zkontrolovat. Kam by také mohli jít? Ty, Janea, co je s tvojou Anku? Vždyť jsem ju totka i potkala, však mě ani na pozdrav neodpověděla. Já, děvčico, u nás je včil tichá domácnost. Ale jdi. Byla u zpovědi a za pokání dostala, že pokáť nemůže říct o nikém nic pěkného,
To, že neříká nic. Besedu u cimbálu pravidelně organizuje ženský pěvecký sbor ve spolupráci s obcí. Letošní přípravy byly ovšem náročnější než uplynulé roky. My jsme několikrát měnili termín, nevěděli jsme, jestli to bude nebo ne. Dokonce jsme to chtěli i zrušit. A nakonec po tom uvolnění, protože jsme měli zajištěný termín a také kulturní dům, kdyby byla špatné počasí, tak jsme zvolili na poslední chvíli, ale nakonec myslím si, že to dobře dopadne.